Na okraji chráněné krajinné oblasti Křivoklátsko ve Středočeském kraji se nachází královské město Rakovník. Se svými 16 000 obyvateli nepatří k metropolím, ale jeho poloha, historické centrum a hlavně množství parků z něj dělají jedno z nejmalebnějších českých měst. V Rakovníku roste na 9,5 tisíce stromů a 3 600 keřů na 69 hektarech veřejné zeleně. Takové množství rostlin ovšem potřebuje dostatek opylovatelů, kterými jsou hlavně včely. Včela medonosná v dnešní době nedokáže přežít bez péče včelaře. Zdecimovaly by je nemoci a různí parazité. Aby dnešní včelaři měli jednou své nástupce, založil spolek Včelí stráž v Rakovníku v roce 2010 dětský včelařský kroužek pod názvem Rakovčelaříci. Mladí včelaři se scházejí jednou týdně v nově vybavené klubovně v centru města. Kroužek je především pro děti ve věku 9 až 15 let a je zdarma. Rakovčelaříci už znají včely doslova od tykadla po žihadlo, protože se jejich anatomii učí na velkých 3D modelech, které detailně zobrazují včelí tělo. Žádný model ovšem nenahradí pozorování reálných preparátů. Mikroskopování, no to bude asi to, co mě na včelařství nejvíc baví. A speciálně příprava mikroskopických preparátů. V několika setnásobném zvětšení jsou všechny detaily včelího těla, které měří jen něco málo přes centimetr, dobře patrné. Pro včelaře je důležitá nejenom anatomie, ale hlavně znalost samotného života v úlu a chování včelstva. K teoretické přípravě slouží rakovčelaříkům fotorámky, které věrně zobrazují různé typy včelího díla. Vedoucí kroužku děti samozřejmě detailně seznámí i se všemi včelařskými pomůckami a bezpečností práce u včelstva. Rakovčelaříci mají ve městě jedno včelí stanoviště se 4 včelstvy. Po celý rok chodí děti včely pravidelně kontrolovat a pečují o ně pod odborným dozorem vedoucího kroužku. Dřív jsem se živých včel bála, ale dnes se těším na každou příležitost, až s nimi zase budeme pracovat. Cílem snažení kroužku rakovčelaříků je nejen výchova nové generace včelařů, ale také opylení pestré kvetoucí rakovnické zeleně a samozřejmě i bohatá snůžka medu, který děti milují a sami si ho i vytáčejí. Kromě včely medonosné pečují rakovčelaříci i o další opylovatele. Ve městě jim vybudovali hmyzí hotel, o který se pravidelně starají. Pokud nám počasí nedovolí jinak, můžeme s dětmi v klubovně procvičovat znalosti nektarodárných a pylodárných rostlin. Všechny nabité vědomosti se dětem hodí i v soutěžích, například ve Zlaté včele, tradiční české soutěži mladých včelařů, které se rakovčelaříci pravidelně účastní. A nebojte se, taky se pořád neučíme, jezdíme na výlety, hrajeme různé hry, závodíme, prostě paráda. Více o činnosti rakovčelaříků se můžete dozvědět přímo na Husově náměstí na informační tabuli, o kterou se děti starají. A nebo samozřejmě elektronickou cestou na Facebooku Rakovčelaříci a na webových stránkách www.včelařici-rakovnik.webnote.cz. Tak nám držte palce, ať se včelám i mladým včelařům na Rakovnicku daří.